No takže dámy a pánové, je to tady další den a další epizoda s opravdu brutální řežby jménem Mordhau je na tomto kanále. Mimochodem jménem Roa Spartus a dnešek je ve znamení lehké pěchoty. Ano, budeme bojovat za klasickou lehkou pěchotu. Určitě víte, že na konci první epizody jsme si konečně vytvořili našeho žoldnéře. A na rovinu říkám, byla to opravdu velká prdel. A to kvůli tomu, že lehká pěchota dokáže úplně v pohodě jakéhokoliv těžkooděnce totálně rozdupat. No já bych to teda lidi už tuto chvíli nezdržoval a rovnou se vydáme do samotné hry, protože samozřejmě bitevní pole opravdu nepočká. Musím lidi říct, že někdy opravdu miluji nádherná místa Itálie a Francie, ale mi tyhle z těch nádherná malé městečka. Je to kvůli tomu, že v tady těch listích místech opravdu máte co nabídnout. Hlavně nádhernou krajinku a infrastrukturu. No ale taky samozřejmě opravdu nádherné místa pro boj. Takže jdeme využít naší schopnosti. Jak můžete vidět, jsem hraje v tuhle chvíli za lehkooděnce a to kvůli tomu, že máte opravdu velkou výhodu nad vaším nepřítelem. Pokud ti totiž těžko odě... Kurňa, kdo mě trfl kuší? Normálně teď mi to ubralo zase životy, paráda. Teď budu muset být od toho kombatu daleko, abych si doplnil životy a jedeme zpátky do boje. Ale bych to dopověděl, máme tím pádem teda extrémní výhodu. Protože pokud jsme rychlí, tak dokážeme tady tuhle tu pěchotu, která je rychlá, tak trošičku zneškodnit rychleji. Něco jako když hrajete Dying Light a máte tu možnost být rychlejší než ty zasraní zombíci. A tady to funguje úplně stejně. Pokud je nepřítel těžkooděnec, tak ho můžete rychle usekat, aniž by vás on trefil. Prostě ho nasekáte. Instantně prostě přijdete, rozsekáte mu haxny a vyhrajete. To je prostě to, co já mám rád. Já jsem taková ta lehká pěchota v jakýkoliv hře, která je středověká, a to kvůli tomu, že to má extrémní výhody. Prostě já jsem rychlej, já mám rád rychlej souboj. Já nejsem takový ten člověk, co by byl těžkooděnec, říká si, jo, teď budu extrémně těžký, nikdo mě nezasáhne a tak dále. To je fajn, ale do hajzlu. Než někoho zasáhnete a pokud někdo bude mít jenom melmeste mečík stejně jako já, tak vás rozseká. Tím pádem je to prostě extrémní výhoda. A hráči nechtějí hrát prostě za klasickou pěchotu, že jo. Oni chtějí hrát za rytíře. Ty vás nejhotovej Ezio Auditore. Tak, ojíme sem, půjdeme tady. A musíme najít teda nějakého nepřítele. Tím pádem já se budu muset podívat, kde je tady mapa. Mapa tady bohužel není, tam mi to ukazuje prostě jenom to. A jdeme teda dál. Myslím, že by měli být tady někde nepřátelé, tak to využijeme. A tady máme teda nepřítele. Ne, to byl teda přítel, ale nikdy nevíte. Tak, tady nám jsme si dobojovali, takže paráda a my půjdeme teda dolů. Ale já bych to dopověděl, prostě jsem radši, když jsem fakt ta lehká pěchota, můžu dělat ty opravdu píčovinky, jako tady třeba vběhnout a prostě rozsekat ze zadu, aniž by si to oni všimli. Hlavně jsem rychle, oni nemůžou nic dělat, chápete? Oni ani nemůžou dělat, oni jsou prostě úplně v háji, stejně jako jakýkoliv hráč, Call of Duty, když zapne normálně pořádnou stílečku, jako je Heletlus. Oni jsou prostě v prdeli, normálně prostě on neví ani co má dělat. Já tohle prostě miluju, být rychlá, lehká pěchota. Jako sice, když se dostanete do prakticky úplně masakrozního boje, tak nemáte šanci, když jsou třeba tři na jednou, tak prostě máte sice štít, ale ten vás pořád neochrání extrémně, ale i tak můžete využít 100% váš Sigma Grindset, což mám rád. A hlavně, když jsem hrával Kingdom Come, to jste si mohli všimnout, že jsem jednou streamoval tady na kanále, tak tam právě, že byl... Ne! Já jsem debil schodil ten žebřík, já jsem idiot, já myslím, že mám podržet, no tak hold, no jo, stane se, tak lezeme nahoru. Ale abych to dopověděl, tak tam jsem právě použil taky meč a štít, což je efektivnější způsob než teda velký meč. Sice, když jste těžkooděnec, máte prostě tu výhodu toho silného zbrojení a všechno, ale prostě... Není to ono. Já jsem radši fakt jako ta lehká pěchota, která může prostě udělat tohle a vyběhnout a rozsekat tyhle blbečky. Instantně. Pojďte sem, kamarádi, můžete vidět, že prostě oni totálně nestíhají. Ty můj soubojový systém! Já jsem jak skývní normálně ve Vermintideu. Tak, hotovo, jsem mrtev. Stane se. Nečekal jsem, že tam bude najednou pět nepřátel. Tak, jdeme nahoru. Nahoru, klimbujeme to, paráda, les tam, chlape. Zkusíme to udělat pořádně. A měli bychom tam být? Yes! Dokonce jsme dostali kill? Jo, máme už 6 kilů, panána. Sice jsme 4krát umřeli, ale to patří k téhle hře. Jdeme dál. A co tady máme? Backpack. To byly léčiva. By taky potřeboval léčiva. Doktůrka na mě z Darkest Dungeon. Tak, hele, tam už běží další. Už jsou tady hoši. Hele, ne. Kamarád, ty máš rychlou zbraň. A já mám tady tohle, borce, pojď sem. Mě nečekal jsi, co? Ty bastardy jeden. Pojď sem. Yes. Yes, pojď sem rychle, je, konečně, paráda, utíkej, ne, já jsem to nestihl, škoda, já jsem si, že vyskočil, jak se hejbok,
vole, já se hejbal normálně jak ty mi. A co ten obličej? To bylo úžasné. Tak jdeme nahoru, jo, tahle hra je fakt úplně, to je legendární. To je prostě legendární hra. A já nechápu, jak to nikdo nemohl hrát. Jako fakt tohle je úžasná hra, hlavně to je pořádnej takový Battlefield zážitek. A je to lepší než teda World War 3, když je to teď zadarmo, že jo? On to taky už nikdo moc nehrál, protože samozřejmě ta hra je stará jak svině. Ale i tak je to bomba. Tak, vypadá to na to, že samozřejmě nám tady jako ubrali životy parchanti. Já vám dám parchanti, ne životy, kuše, ty vole, mě trefila. Já jsem plnej kušních nábojů, jak koukám, můžu si vyndat, tak on ten šíp byl rychlejší. Tak, mám plný životy, můžeme teda vyrážet dále, mají tady dokonce i pastičky, kdyby nějaký blbeček si skočil sem instantně. Jestli mě chápete, oni ty pasti můžou být excelentní výhodou a tamhle už běží na nás další. Tak pojď kamaráde, máš piky? A jo, teď znám takovou taktiku z klasických Total Warů. Meč je lepší než the pikenýr. No, tak je dobro to, když máte kopí, měli byste nosit sebou i meč nebo sekírku, logicky, že jo. Prostě je to lepší, než mít jenom kopí. Kopí je sice levný, ale váš život je drahej. Tak, pojď sem. Ne, oni jsou tady tři nebo co? Nejsou. Jenom tenhle borec machá, že má nějakou mačetu. Jmenuje El Macheto. A jsme zpátky vyhledu lidi, takže to znamená, že budeme muset samozřejmě tady bojovat. A máme tady našeho nepřítele. Kamaráde, házet ohnivý koule na mě? To co seš? Pojď sem. Já mi říkám, to je soubojový systém, když máte tu krátkou šavli nebo nějaký mečí. Je prostě úžasný. Tak pojďte chlapi, jdem si pro vás. Jedna, dva, tři. O ano chlapi, já myslím, že budeme dneska umírat. Kdo chce umřít? Spadni ty de... O kurva, jumpujeme to svarto. Jsme dole, umíráme. To je na hovno. Tak, vypadá to, že samozřejmě se nám podařilo zpátky dostat ten most. Já samozřejmě jsem tady udělal docela velice dobrý killy. Mám 10 kilů už, paráda, na to, že to jdu po druhý v životě na počítači svým, protože jsem to hrál jenom u kamaráda. Nevím, říkám, u kamaráda jsme to hráli jako opilí. Ty vogo, já říkám, nevím, když jsme to hráli opilí, bože můj. To byla taková sranda. To vám nevím, říkám, hrát tohle opilí. Já jsem se s toho málem posral. Takhle, mrtvej. Mrtvej. Pojď sem, kamaráde, yes, usek se mu hlavu. To se mi líbí. Ještě nechce upálit? No, a to je jedno. To by byl bambusák v tuhle chvíli rád. Jsem zvědavý, jestli Romanovi konečně si to stáhnu a budeme hrát společně na streamu dneska. Už vlastně točím před to. Před natáčím to, pardon, já chodím do práce, víte? Tak, vypadá to na to, že samozřejmě zásah. No! Ty vole, on mě zabije ještě můj. Skoro. No tak to se nedá nic dělat, spawneme se znova. Jedoši, více mrtvých pro našeho boha chaosu. Vy víte koho? Korna. Skull for Earth's Blood Throne. Pojď sem, kamaráde, pojď sem. No pojď sem, ty děvko, ne, ty mi ho sebereš. Hej, bastard, oni mi seberou. Už ho viděli. Jak ten tady chodí, pojď. Tralali, da. Jo, ono vidí. Pojď sem. Nezabiješ, kamaráde, mám šavli. Já mám mečík krátkej. Já tak miluju tu šavličku, to je prostě úžasný. Já vám říkám, mít krátkej meč a štít je prostě OP v jakýkoliv ve hře. Prostě, i když jste hráli Shivering Medieval Warfare, tak tam byste měli meč a štít, tak jste byli úžasní. Jenom škoda, že ta dvojka chcípla na tom, že vlastně kopírovali Morhau částečně hodně. I když taky Morhau je kopírka Shivering, ale tak jako, to je prostě žánr, no. Tyhle ty hry jsou žánrový. To je vždycky stejný, ty hry budou vždycky stejný. Tak, budete chránit chlapi tady. Já tě rozsekám. Jo, vypadá to, že tady máme. Pojďte nahoru, potřebuji sem pomoc. Jsou tady někde? On zdrnul ten bastard. No jo. Tak, tady máme někoho, škoda, že mám díky. Bych si měl příště koupit. No pojď. O, ty vole, mi zjademe, ty hovado, skurvený. Pojď sem. No pojď. Yes. Pojď dolů, hopli, skoč to. Jumpuj to. Potřebuji životy. Ne, já jsem se rozsek úplně napůl. Tohle asi... Defort neopraví, co? Deforte, potřebujeme pomoc. Tak, jsme zpátky lidi, to znamená, že jdeme rovnou do útoku. Vypadá to na to, že samozřejmě tady v tuto chvíli máme opravdu velkou nadvládu nad nepřítelem. No a jako vyhráme. Takže doufám, že se na to podaří dál dostat. Ale možná by bylo fajn, tady skáček Ezio Auditore di Firenze normálně, hotový asasino. Tak chlapi, kde pak jste? Ne, on už seknul někdo. Pojď sem, děvko. Yes. Ne, on mi ho čornul. Ty skurvisine, to byl můj kill.
Počkej, lukostřelec s těžkým obrněnem? To je docela problém. To je docela problém. Já tě vidím, kamaráde. Ne, to je můj. Můj kill, yes. Yes, další mrtvej. Úžasný, zabili jsme 3-1. No a já říkám na rovinu, tohle je OP jako prase zbraň. No jo, pojď sem. Já vám říkám, ten meč je úžasná zbraň. Proč tam jedeš s dvou ručákem, kamaráde? Tenhle ten mečík tě ubodá 3x rychleji. A hlavně, jak oni všichni mají ty základní zbraně, tak já prostě jsem efektivnější, že jo? Protože oni sice jako mají ty dlouhý dřevcový a takyhle meče. Dřevcový zbraně jsou prostě halapartny a tyhle věci a ty píky, ty sekírky a tak dále, no jak to vypadá. Je to jak sekírka, ale to, chápeme se to. Takže tím pádem jakoby, já mám prostě výhodu, já jsem rychlejší. A jako ve středověku být rychlejší znamenalo vždycky vítězství. To si můžete všimnout třeba na husitských válkách, kdy ještě čeští vojáci, čeští v uvozovkách, tak vlastně měli, že jo, logicky, dá by si nic, no, jako měli kirisy, ale neměli třeba jako extrémně drahý jako kiry, měli taky ty lehčí kirisy, ale neměli je vlastně jako drahý. Ne drahý, neměli prostě jako extrémně jako užitečný v tom, že by jako extrémně vydrželi a tak dále, ale zase byli rychlí, což jim dávalo tu výhodu, že jo. Bejt rychlej se prostě vyplatí. A co si budeme? Bejt rychlej znamená to, že jakýkoliv těžkooděnec, což vlastně spolehali křižácký armády vždycky na těžkooděnce, a hlavně i obecně jakákoliv armáda v té době, těžkooděnci byli prostě OP, tak se na to spolehali, jenže nečekali, že naše česká armáda byla vlastně vyzbrojená hlavně těma lehkýma zbraněma a zbrojema. Takže jsme jim dokázali nakopat prděl velice rychle, kvůli tomu, že byli jsme byli rychlejší a těžkooděnec prostě ubodáte, a nebo ho usekáte, že jo. A narovinu říkám, když máte na sobě plátový brnění, tak i když vás budu mlátit, tak vás to stejně nakonec zabije. Kvůli tomu, že je to brnění i v reálu, když máte třeba proti kulkám. Spousta lidí si myslí, že vlastně třeba, jak hráli Tarkov a takovéhle hry, že prostě brnění je brnění, že vás to nezabije, že? Logicky, když vás máte brnění, máte fajn jako výhodu třeba proti základním FMJčku. Ale když vás budu střílet třeba 6x do břicha, do hrudního plátu, tak vám narovinu říkám, že stejně umřete na to, že vaše tělo dostane takovej šok z té bolesti, že chcípnete. A to platí i v reálu v těle bojích, že jo. Což znamená, že samozřejmě nechcete nějakým způsobem riskovat tady tohle sto. A koníček, koníčky, vypadá, že koníčku máme dost. Já bych potřeba oživit rychle, mám málo životů. Takže chlapi, potřebujeme tady pomoc, já to vidím, že ano. Jeden, dva, jedu hoši, já vás zabiju všechny vy děvky, ne, jsem mrtvej, škoda. Normální lidi, už mám 24 kilů. Ty vole, já mám 24 kilů. Ale bych to dopověděl k tím zbraním, tak obecně ve středověku to fungovalo, takže pokud jste měli brnění třeba jako plátový, tak vás stejně někdo mohl umlátit. To kvůli tomu, že prostě když mlátíte do brnění, tak vás to stejně pořád bolí. A vám to snižuje právě tu staminu a všechno a vás to pak jako doseká. To je normální, že jo. A to funguje i dneska, takže dávejte si bacha, kdybyste byli třeba ve válce, tak vám říkám na rovinu, jo, dokáže vás to zabít, i když budete mít neprostřelové vestu, a můj kamarád to třeba ani nevěděl. On si myslel, že prostě když máte brnění, tak vás to nikdy nezabije, což je pičovina. Tak. Ne, chlape, to jsem já jsem hodnej. Sice ne úplně, ale jsem hodnej. Tak pojď, potřebuji doplnit i zdraví. Musím počkat chvilku, aby se mi doplnilo, protože se pojevili na minimum. Jak se spawnuli úplně tam nahoře. Hotový assassin. Tak jdeme dál. Nemáte dalšího. Tady jsou, pojď, ať pomůžu. Nejlehko oděnec. Yes! Ne. 3-1 ne, prosím. Tak, jdeme nahoru, zpátky, pojď sem. Yes, je to vítězství, dámy pánové, je to vítězství! Dali jsme to, ale já stejně umírám, takže nevadí, ale je to vítězství. Paráda, máme 25 kg, nepřítel byl rozdrcen a my si vybíráme další, teda obranu. No a jsme lidi v dungeonech, takže jdeme rovnou v tuhle chvíli nějakým způsobem bojovat. A připravil jsem si překvápko. Mám totiž tohleto a já budu muset si tady v tu chvíli dát anglickou klávesnici, protože já si to nevzal. On si to ten debil nevzal do té bitvy, no tak to vám ukážu až potom. Až tady trpaslíka zabiju, pojď sem další. Ne, mrtev jsem. Ok, tak potřebuji rychle do toho medicine jíst, dá to tam, vypadá to, že máme u sebe. Tím pádem máme to tady a já bych, proč nemám tu... Já nemám rád tohle v téhle hře, když oni to pak jako prostě nefunguje. Dej si to tam, prosím. Ano. Dej si to na svůj charakter, já chápu, že jsi blbej, ale můžeš si to tam dát. Díky. Měl jsem říkal, že ohnivý bomby, protože ohnivý bomby jsou OP a já chci mít, takže určitě si tady vemu do dungeonu, protože tomu, že můžete zapálit kohokoliv. Tak chlapi, já vám říkám na rovinu, teď umřete.
Já vám dám na prdel rychle, ale musím se držet daleko od té píky. Ona je nebezpečná, pokud to na... To si jad ze mě prdel, já říkám ten vojně normálně nebezpečný jak svině, tady v těch kopkách. Tak doufám, že ho budu mít. Nemám furt prostě ty medicamenty, proč? Já musím dát suicide nebo jako co? Já musím se zabít, abych mohl mít ty věci u sebe? Nebo já nechápu jako co tady ta hra dělá? Já to jako chci u sebe, chápeš? Tohle chci mít u sebe. Díky moc, hro, prosím. Já jako chápu, že jako hra mi to nechce nějakým způsobem povolit, ale já bych to jako rád chtěl tady. Já chci mít prostě házecí bomby. Ne, hra mi to prostě nepovolí, já nevím proč. Můžu házet ty bomby? Já můžu hodit meč, ale já ztratil meč! Můj meč, můj meč, můj meč! Já jsem vůl. Tak jdeme dál, jdeme dolů tady. Bohužel budu mít u sebe medicamenty, já jsem chtěl vyzkoušet ten ohnivej tento nonce, ale on to nejde moc. Takže pojď sem, kamaráde. Yes! Jak je úplně ví prostě, lehká pěchota, zdrám. Počkej, já jsem teď zmatený. Kvůli tomu, že já vlastně jak to hraju, teď s tím mám modr, teda zelen... Jo, mám to u sebe, nice. Já zalek, že nám štít, to by bylo docela v prdeli, co? Tak pojď. O, ty kopeš, ty svině. Ne, on mě zabil. Nevím, to bylo rychlý, jak svině. Tak, jdeme do toho zpátky. Já bych potřeboval, aby si fakt vzal tu bombu. Já nevím, proč on tu bombu nemůže mít u sebe. Já jako nevím, protože jo, já to mám equipnutý, jo, mám prostě equipnutý. Já budu muset asi dát tady tu chvíli, jako abych se mohl házet nebo něco takového. Braver, get, drawer, nebo něco takového. Abych to mohl tady dát třeba zřejmě to, že second win extra rush red. OK, to nebudu dávat, ale dáme si tady, že bych chtěl, prosím, bejt dwarf. Jo, že jsi menší, to nepotřebuju. Ale já bych chtěl tady mule, kvůli tomu, že můžete asi pak víc věcí. Tak jdeme na to. Spouneme se zpátky a už konečně mám ty firebomby, paráda. Tím pádem máme firebomby, můžeme teda využívat a jdeme na to lidi. Jdeme zapálit ty svině. O mě zabil balista, o mě zabil můj. O mě prostě zabil můj, dámy pánové, viděli jste to? O mě trefila balista. No je to mě poser. Ani tohle s tomu posem ještě nehrál, takže kdybyste se divili, jako proč jsem takový zmatený teď. Jak pomalinku ženská. To je prase, on jde na prase, ti to mě poser. Ne, ne chlapi, nechoďte do toho ohně. Takhle. Pojď sem. Yes. To byl zásah. OK, já se stahuju, protože nemám životy. Nemám život. Kdo mě zabil, prosím. Kdo mě zabil. To mě teď zajímalo relativně. Tak spouneme znova a jdeme na to. Jdeme lidi na to, jdeme znova bojovat. Jako můžu říct, že tahle hra mě baví. Stejně jako Verden anebo Tannenberg. Jako tyhle ty hry mě fakt jako baví, jako je to úžasná hra. A normálně říkám, jako doufám, že to lidi bude bavit nadále a já s tou udělám pořádnou herní sérii. Normálně, tohle je fakt prdel. Aha, pojď sem. Tak dlouho jsem se nebavil u některých her. Tak, ne, já jsem tady houfu. Ne, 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 nejdu. Tak, hoď tam bombu. Ne, ne, to jsem já, vole, nemlaď do mě, kurva. Sr mě mlátíš. Chytejte oheň. Já se zapálím sám, já jsem takový idiot. Já jsem prostě fakt idiot. A jsme tam, jsme zase na bitevním poli, takže granáta pěknýho a hodíme granát. Chytejte vy kurvy, uhoste. Hoste tam, děvky jedny. No jo, tak je rychlej. Ale já jsem rychlejší, kamaráde. Ne, proč mě zase zabili? Tady jsou hodně, tady jsou ve velkém množství, fakt jako tady je extrémní velký množství těch hráčů. Jako fakt to nestíhám. Můj zoomer mozek už nestíhá, potřebuji extra nějaký jiný zoomer mozek. Jako fakt já jsem spíš strateg, že jo, tohle mě baví, ale prostě, chápeme se, mý strategický mozkový buňky nejsou tak narychlý, že já... Kecám, já si dělám prdel, prostě nestíhám, jo, nestíhám, jsem dneska probudil se. Upalte mě za to, děkuju, tak. Pojď sem! Šašku jeden! Ty vole, no mi ho zabil. Škoda. A tak jdeme nahoru zpátky, pojď. Co děláš? To jsem já, vole. Jsi červený. Červený jak Britové. Ještě zasáhnou kůky. Pojď. Assist? Ne, on mě zabil další. Ty vole, tohle nedá se, já jsem tady úplně... Já jsem tady moc rychlej. Já jsem podle mě extrémně moc rychlej na tuhle tu bitvu. Bych potřeba být pomalejší, nebo nějaký jako obrněnější. Si budu muset pak koupit nějaký brnko, jako na tyhle kombaty kouslový. Tak, o, já jsem zabil svýho, to je debil, on vleze do toho ohně. Ne, do prdele.
No dobře lidi, já jsem si vzal v tuhle chvíli teda nějaký těžký brnko, to znamená, že mám na své konečně plátovou zbroj, nebo ne plátovou, mám na své kiris, to znamená, že trošičku efektivnější zbroj a tady by se to mělo teda hodit, protože můžete vidět, že fakt jako tady jsem umíral dosti, na to, že jsem byl sice jako rychlej, ale nestíhá moje jednotka, takže to je docela pak problém. Pojď sem, yes, zabitej, tady je další, pojď sem kamaráde. Yes, zásah, je po něm, zabil jsem ho. Nice, dáme pánové, zabili jsme ho dalšího. Pojď sem, takže musíme trošičku rychlej. A samozřejmě už to brnění, protože bez toho brnění to fakt jako nešlo. Jsem byl tak moc rychlej, že jsem fakt jako byl až moc rychlej za mě. Ne, ty bastardy. No dobře lidi, máme tady zpátky tohleto, takže jdeme tady házet bombičky, já tady chcípnu ty bastardi. Já jim to budu muset házet tam, aby se nespawnovali, že jo, takže pojďte chlapi, tady máte bombu. Ať si užijete pořádný ohýnek. Oh, tady má někdo můj oblíbenou helmičku. Podle téhle helmy, kterou má na sobě, se udělali německý helmy za první z té války. Já už teď nevím, jak se jmenuje, ale bohužel. Což je docela škoda, abych jim mohl vám říct, ale teď si to nepamatuju. Hold, už máte, chápete, můj mozek už je zničený tou zoomrovinou. Takhle! Pojď sem? Ne, kamaráde, já nechtěl to sekat, já chci tady bejt, ale nemůžu bojovat, protože jsem moc rychlej na tenhle kombat. A to je docela velký problém, protože rychlost sice počítá, že můžu bojovat takhle proti tím těžkooděncům, ale zase mám prostě problém s tím, že jakákoliv pěchota mě může zabít. No ale jsme zabili dalšího, paráda. Máme teda tím pádem další kill, což je dobré. Tož dobré, dáme pánové, tož dobré. Tak, máme tady někoho? To je nepřítel, ok. To je nepřítel, trpaslík je nepřítel, pojď. Mrtev. Yes, mrtev, další. Ty vole, jak jenom na tom praseti, bože. To je tak úžasný. Pojď, nepanikař a já jsem mrtev. Nice, úžas. Takže dáme další kolo. A možná by se to mohli vyhrát, takže jdeme na to. Ok, máme tady dalšího nepřítele, tak ho tak trošičku potlechtáme bombičkou, chytej. Uhas, yes, pojď sem, no pojď sem rychle. Mr. Arvergiri, já z dostinu, mám rychlejší boj. Hahaha, tak jsi mrtvej kamaráde. Ano, další lučešník, pojď sem, on je taky rychlejší, on je rychlejší. No tak to byl naprd, máte, jak se tomu říká, ta píčovinka. Já ty zapomněl, kort, on má kort, tím pádem byl rychlejší, tím pádem docela problém. Ale zabili jsme ho, takže nice. Tak to máme docela fajn. A teď jdeme dál, zabít další. Pojďte kamenia, chlapi! Chlapi, oheň, chytejte! Napalm pořádně, miluju vůni, napalmu po ránu. Tak pojď. On už úplně věděl, že prostě teď dostane na prdel, protože já jsem ten lehký oděnec. Ne, ale taky dostanu na prdel. Nestih, škoda. Stává se, no. Hol, tady budeme se gigovat. Tak jdeme dál, jdeme na další akci. To bude podle mě docela nádherný, tyhle akce jsou fajn. Tak jdeme na to, máme assist, aspoň že tak, máme assisty další. No, ale máme ze sebou teda vítězství, bohužel tady jako asi to bude trošku trvat díl. No, máme další konec, nepřítele. Já bych ho rád zabil, ale on to nejde. Tak, další. Jak dostal na prdel? Oh no, anyways, dáme další kolo. Poslední, dáme pánové, dáme kolo a pak se sám rozloučím, protože samozřejmě nemůžu dělat let's play z téhle hry 20 hodinový, chápeme se. To prostě nejde, to prostě nepůjde, to je šílenství. It's madness! Yes, it's madness! Pojď. Mrtev. OK, dal jsem parry. Výhoda fakt jako toho krátkého meče, že můžete na to blízko sekat hodně rychle. To znamená, že fakt můžete tyhle ty broch, you killing me, broch, yeah, I kill you, broch. Tak, vypadá to, že nepřítel samozřejmě tady bude trošičku v pasti, protože jak jsem mu tam hodil ten oheň, tak on nebude moci jít tady tím směrem. Yes, mrtev, další. Hele, engineers. Ah, já se spadl do ohně, do sraček se spadnul. Tak to jsem ani nevěděl, že tady je. Tím pádem samozřejmě máme tady docela fajn boj. A jak říkám ještě poslední, ano, jak jsem na to úplně závislej. Normálně jsem závislejší na tom, než student na kofeinu. Takže jo, jdeme nál. Hopla, ohýnek. Ale já dostal šípem. Proto nebudu bojovat, protože jsem teď šípovaný. Znamená, že když jsem teď šípovaný, tak to je docela pro mě problém. Já se budu muset tím pádem kavnout, protože pokud jsem šípovaný, já mám javelin. Aha!
nemůžu získat ty štípy z těle borců. Ho, já ho zasáh, reálně! Ne, ne. Pojď, veteráne. Nice! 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 Ty vole, dámy pánové, tohle je masakr! Tohle je masa? Ne, já jsem zabil sám! Bože! Tohle mě sere. Poslední, dámy pánové, poslední kolo. V žádném případě nebudu to zdržovat. Poslední. Opravdu poslední. Už to nebude být. Co to bylo? Poslední. Jeden. A pojď. Ne, tenhle má rychlejší, já jsem zraněný. Já mám sobě ten šíp. To mě sere. Tak oheň tam, pro jistotu. Abych tam když tak mohl někoho upálit. A já si tady počkám, protože fakt mý životy jsou úplně na hovno. Já jsem fakt dostal totální masakr, až moje postava byla úplně jako, to si děláš z mě prdo, já tady mám jako bojovat, chápeš, se úplně takový ten pocit, když už voják je úplně snaven. Tak. Pojďte, oni nestíhají, ale oni nebudou stíhat. Já jsem prostě takový ten, co tady lítá a seká okolo sebe. To je prostě masakr. Jestli mi někdo napíše, a Spartusi, ale ty neumíš hrát tuhle hru, to bys měl jít prostě trošičku jinak. Sorry. Já jsem si myslel, že to je nepřítel, ale tady vyběhnu ze spoda. Tak já si doplním trošičku jako stamku a hlavně ty životy, protože bez těch životů udělám plný hovno. U mě zasáh šípem. Ty kurvo! Pacem. Tady budem sedět. Hotový assassin. A jdeme dál. Ah! Trpaslík! A on je rychlej! On je rychlej, ta svině! On je rychlej, ten bastard! Yes, zásah. Ne, já jsem umřel. A to znamená, že v tu chysantá pro tohle sezonu rozloučím. Doufám, že se vám video ze samotné hry jménem Mordhaun líbilo. Pokud ano, nezapomeňte nechat like, podpořit sdílením a samozřejmě pokud chcete content, nezapomeňte nechat odběr a kliknout na zvoneček. Pokud budete chtít, můžete tenhle ten kanál také podpořit i finančně pomocí díky. Což je vlastně jednorázový donate a pomůže opravdu hodně tomhle tomu kanálu, aby byl nezávislejší. To je jako když máte na vlastně jako Twitchi normální klasický donaty. Potom samozřejmě můžete podpořit i členstvím, což je samozřejmě platba měsíční, kdy podpoříte tenhle ten kanál finančně, aby vlastně mohl fungovat do budoucna. Samozřejmě určitě, pokud budete chtít, můžete samozřejmě i podpořit i jinak, a to sdílením a lajkem. No a samozřejmě chtěl bych poděkovat všem členům, a to samozřejmě Filipovi a Romanovimu, který tenhle kanál podporují největším týrem členství. V neposlední řadě samozřejmě je tady Petr Schulz, Víťo a Starjet a Štěpán Zkoumal, který tenhle kanál podporují právě tím nejmenším, ale i tak opravdu děkuji. No a to všechno, já se loučím a samozřejmě lidé, kteří koukali tohle epizodu do konce, děkuji vám moc. Vážím se toho. Takže čus!